kdo by neznal Elastomány? Z boku viděná plošinovka, ve které hraje hlavní roli motorka s věčně se kymácejícím závodníkem. Úkolem bylo proskákat krkolomnými úrovněmi, nepraštit přitom motorkáře do hlavy, pozbírat pár jablek a završit to skokem do kytičky. Ano, zní to možná trochu infantilně a určitě to i infantilní bylo. Nicméně teď je čas na freewareovku Vroom. Koncept obou her je veskrze stejný s tím, že Vroom je o něco jednodušší. Jelikož se v hlavní roli objevuje místo motorky malé, symetrické autíčko, nehrozí smrt řidiče tím, převrátíte-li vozítko na střechu. Na druhou stranu ale máte mnohem menší akční rádius a je nutné si některé skoky pečlivě načasovat. Hra obsahuje přibližně 15 map, z nichž drtivá většina tvoří tuto videorecenzi. Ano, nejedná se o nijak trvanlivou zábavu, protože vám jejich průjezd nezabere mnohdy více než minutu. Pamatovat ale musíte na to, že se jedná o hru šířenou zcela zdarma. Na druhou stranu tím ale nechci naznačit, že by hra postrádala jakékoliv ambice. Nejtěžší lokace nelze projet na poprvé a je téměř zaručené, že se u nich pěkně zapotíte. Co víc, vývojáři by mohli časem uvolnit nějaký zjednodušený editor tratí, což by byl ten správný impuls k tomu, aby s námi zůstal Vroom o trochu déle než jiné freewareovky. Už jen kvůli roztomilé grafice a hudebnímu podkresu, který se zdá jakoby nekonečný, ale ve skutečnosti jde jen o dobře namixovanou smyčku tónů a zvuků, které tak nějak sednou celému konceptu jako zadek na hrnec. Pokud se vám tedy Vroom zalíbil a nemáte dneska zrovinka co dělat, určitě se pusťte do hraní a porovnávejte své časy třeba s přáteli. Motivace se totiž dá s trochou snahy nalézt klidně i mezi freewareovkami.